Frakční CO2 regulace je moderní metoda omlazení pokožky. Je vhodná zejména ke zpevnění pokožky v hloubce a jednak sjednocení barevného povrchu, odstranění zrohovělých buněk na povrchu pokožky. Čili ošetření můžeme rozdělit do dvou stupňů. Laserový paprsek dopadá na pokožku a během jedné mikrosekundy se rozdělí na drobné body. Část jich zůstává na povrchu, kde právě sloupne nadbytečný pigment a zjemní barvu pokožky ze světlí pokožku. A část paprsku jde do hloubky, kde dochází ke zpevnění, prohřátí a následnému zpevnění kolagenních vláken s výsledným liftingovým efektem. Zákrok je vhodný jednak na odstranění hrubších vrásek, například kolem horního rtu, na zpevnění vypnutí nařasené pokožky na krku nebo v dekoltu, zpevnění a barevné sjednocení pokožky na celém obličeji. Vzhledem k nové technologii, kdy tu zůstává mezi jednotlivými mikrobody zdravá pokožka, je urychleno hojení, je snížen počet komplikací a přesto je výrazný efekt s velmi dobrým liftingovým závěrem. Po zákroku je pokožka 2 až 5 dní červená, postupně se na ní tvoří drobné stroubky, které do 10 dnů odpadají. Po odpadnutí stroubku je pokožka jemná, růžová, je třeba ji chránit před sluníčkem a vzhledem k tomu, že je suší, je třeba ji intenzivně promazávat. Zhruba do 1 až 2 měsíců se postupně vrací k barevně ke svému obličeji.